Rozborku zahájíme tím, že nejprve vyjmeme zásobník stiskem tohoto tlačítka. Zásobník vytáhneme se zbraně. Stažením závěru vzad zkontrolujeme prázdnou nábojovou komoru. Zahájíme rozborku nejprve tím, že demontujeme vratnou pružinu závěru stiskem tohoto vybrání směrem dolů. Pootočíme hlavňovou objímku do strany, vyjmeme pružinu. Nyní stáhneme závěr vzad tak, aby toto vybrání na závěru korespondovalo s výstupkem na rozborném čepu. Takto. Tento čep vytlačíme z pravé strany rámu tlakem na tento výstupek. Čep vyjmeme ze zbraně ven. Nyní můžeme závěr stáhnout směrem kupředu, oddělit jej od rámu. V tuto chvíli hlavně objímku přetočíme na druhou stranu a můžeme ji vyjmout ven směrem od ústí hlavně. Vyjmeme vodítko vratné pružiny a hlaveň můžeme vyjmout směrem dolů a dopředu, přičemž tento článek musí být sklopen směrem kupředu a vyjmeme jej směrem k ústí závěru. Zborka v opačném pořadí. Vložíme nejprve hlaveň do závěru. Vložíme hlavňovou objímku tímto výstupkem směrem dolů pod ústí hlavně. Takto. Přetočíme hlavňovou objímku na druhou stranu. Zezadu vložíme vodítko vratné pružiny tímto vybráním směrem k hlavni. Nasuneme závěr na rám zbraně. Posuneme jej vzad, tak aby nám toto vybrání opět korespondovalo s tímto vybráním pro rozborný čep. A zároveň musíme nastavit hlaveň tak, aby svým článkem korespondovala s tímto otvorem. Vložíme do otvoru rozborný čep. Zatlačíme jej zpět do rámu. Takto. Nyní stáhneme závěr opět kupředu. Od ústí hlavně vložíme vratnou pružinu. Takto. Hlavně objímku přetočíme směrem dolů. Zároveň musíme stlačovat vratnou pružinu. Tak až objímka zaskočí vůči průměru na tomto vodítku vratné pružiny. V tuto chvíli je pistole složena, připravena ke střelbě.